Tak jo, jdem na to. Vyber kazetu. Tutoriál. Experience Story Intro a nauč se Basics. Vložit. VHS kazetu. Díky Franku, díky Zeusi, díky Hrebčo. Anomaly Retriever Containment. Denny kontejnuje ty anomálie na Facebook Marketplaceu. Clearance level 7, tolik. To je creepy jako svině, co to je? Grace Chenová, narozená 96, to je skoro jak já, o 2 měsíce mladší. Teda starší. Robert Chen, redacted. Vojta, znám jedno monstrum, kterého se jaký musím hlídat, abych nedělal moc zlasitý zvuky. Moje stará Megalul. Přijel jsem autem a mám kameru. Wow! Hail to the king, baby. What? Čo, to je reference na populární hororovou videohru Outlast? Holy shit, jsme tak moc back. 12 přejde a už se vejde. Dobré, dementi, co to píšete? Tak, přebijeme baterii. Fresh baterie. Take the van key. Despite only making up 13% of the population. Skipuju tohle, no? VASD, pohybuj se, běž dozadu do dodávky. Double klikni, right click to drop. Píš od dodávky, drž levý tlačítko a odevírej dveře. What? To je doslova jako... Najdu tě, Maymay, Mystery Deepens. Chyb pohřešované děti. To máma z posledního show us říkala... Jo, okej, čet, můžeme zapomenout na to poslední show us? Máš night vision, nebo ne, protože jinak to není reference na Outlast. Vypadá to, že máš baterku a do toho máš kameru a zoom. Přečti si kodex. Studenti, gone missing. Winnipeg, kdo chce být v Winnipegu? Tak, už mi to ukazuje kontrol, ale je to jiná cečka. Potřebuji rozbít sklo, snad to nikdo neuslyší. Clueless, Mac Cluelessovič. Kurva. Proč jde rozbít jenom jedno specifický sklo? Ahoj, mistre. Okay, a jsem tě vidím. Doufám, že jsi si užil Rammstein. Bez teba som mal včera abstaky, ale už se opět chtěl. Bez teba, myslíš o nedyš? Tak. Jdu dovnitř. Hello. Školník bývajících v pivnici Evoken. Ok, buďte, čet, buďte se mnou upřímný, jak moc děsivá ta hra je. Kurandor, dík za kilebr. Děkuju. Protože já upřímně se docela bojím. V tom smyslu, že dneska, já nevím, dneska se necítím na jumpscary. Najdi Breaker Room. To vypadá, že je tohle. Zhasni, já mám zhasnuto, čet. Skvělé ty jsou, ano. Alalalala. A nahoře je ten mikrofon, no, že to snímá Mike, takže... Až tady bude... Až tady je ty piči obráceně s tím odevíráním. Já spím s mamkou, takže se nebojím smiley face. Dobré, Alberte, to je super, fakt díky. To je super, ale je dobrý vždycky mít jako kvalitní rodinný vztahy. Caution. Pod schrama není páka. Aktivuj main breaker. Co doslova udělalo tenhle zvuk? Generuj level. No. No, jak jako generuj level? Ale s čí mámkou? Přesně, čer, on tam nedropl s čí mámou, takže je to s vaší matkou! Protože on její šunty prodá na bazaře. Tak, určitě jsem vygeneroval skvělý seed a projdu to kompletně bez rapu. Čus, Rainere. Wait, where am I? Jsem v
The Classrooms. Roll the credits. Jsem to sebral. Screwdriver. Loosening screws could remove a vent. Baterka, klíče. OK, takže tady je normální inventářový systém. Ty zoomy, ty pičo. Hello, takže to je něco jako dlouhý Outlast 2 level. To je trouhelník. Outside speaker, whisper, no voice, voice level. Můj voice level je 4. Ahoj, let's go, ty vole! Já v 8. třídě, když jsme s Radovanem šli za školu. Tak zaokrouhlíme. Dobré, Hunty, Huntinu, já ti moc děkuju za 1000 korun českých, ty čistý magore. Absolutní megamagor, čemu můžu dostat 2TV pro Huntinu.cz. Zároveň bych chtěl říct, že doufám, že jsi střízlivý, protože... Jakoby... Ten hokej mě vyškolil, ohledně tadyhle z toho. Kámo, proč mám tu hru tak nahlas, píču, až teď bude jumpscare? Tam mi to odjebe dekel, normálně mi to odjebe oficiálně dekel. Neapolitan, díky za 3. Ahoj! Jsem už unavená. V pořádku. Mrkneš na záznam. Nebo taky ne. Navíc, tohle určitě nebude poslední hororová hra, kterou tenhle ten rok hraju, že jo? Ho, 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 ho. To je reference na to, že dle některých zlých jazyků hraju jenom hororový hry. Otazník? Co to je? Escape. Hide. Ahoj. Jak, co to je do píči? Hail to the king, baby. A zároveň jsem jim praští do té pravé ruky, prej mám naraženo. Kdy platí ten volt code, co jsem mi poslal? Musí se aktivovat do 14 dnů. Takže optimálně si ho aktivuj co nejrychleji a sněs si mňamku. Dítě vedle fotky? Jaký dítě vedle fotky? Kdo je dítě vedle fotky? A co znamená tohle? Něco málo. Tak kdyby tam něco mělo být za nějakou tou lavicí. Já je všechny odhážu. Vypadni! To je ve čtvrťáku, to neznáš? Dobré, čen. Úplně zbytečný. Dítě vedle blbečku. Dítě odvedle blbečku. Ahoj Vojtisku Agrlov. Co je dítě odvedle, o čem to mluvíte? Vežorá Jump Kinga. Jako ta Back to Babe mapa vypadá, že bude komplikovaná, no, ale... jaký dítě? Dítě kde? Co? Proč? Jaký? Ok, chat. Chat, vy jste mě seriózně vrátili tý tabuli jenom, abych ty vole našel blackface dítě, vy jste fakt idioti totální. Ahoj, Jemelíková. Čus, ne? Proč mi poslal? Právě 100 korun, týpeček s tím nikem. Musíš prohledat všechny skřínky, nejdou odevřít. To neukazuj. Lindemann na konci Rammstein setu. Je čas se pořádně vycákat do prvních řád. Jo, rodiček. Rádeško, děkuju za 1000 korun český. Pivásek. On se by chcel ze stage, ne, ale hráli pusy a on tam má to obrovský kovový péro, ze kterého cáká tu pěnu na prvních několik řad. Takže vždycky je ten level náhodně generovaný, ale objektivy tam budou stejný, ne? Preload na Ghost of Tsushima? Tohle potřebuje klíč. Jak potřebuje klíč, že jsem to teď odevřel? Jo, janitor closet. A nemůžu to lockpicknout? Ne. Keď bude 12:15, tak chodí janitor. Ne! Če, proč mi to říkáte? Nespoilerujte, ok, dobré? Aha, tady by někdy mohl být ten secret key, ono tady odevírá. Nice, baterka free. Celý život free.eu. Tohle je přímo FX Shaldy.
Našel jsi kodex? Tohle je peklo, že ano. 1978. Věděli jsme, že budeme další, který sem pošlou. Dali nám tyhle dokumenty, řekli mi, že potřebujeme to přitáhnout zpátky z tohle hroznýho místa. Neměli jsme ani chvíli na to si to přečíst. Nechali nás tady bez jídla, bez vody, dali nám jenom stupidní kompas a baterku. Já nemám ani ten kompas! Musím si zapsat tenhle kód do mojí paměti, jestli chci přežít. Tak dík, paměťané! Ve 12 chodí dvoumetrová cecka, ta učitelka, která tě zasedne. Paní Giglitycová? Hovno, kindergarten reference. To není Herman Miller, běž do piče. Co bylo? Jebe mi, nebo slyším kroky. Už mi tady kurva vypadl ten screwdriver. Teď pravím, ty vole, to dropuješ. Červený voda slepej, že neviděl tu holku. Co? Jo! Užívačová učebna, bros! Oficiálně zahajuju Quake 3 Sesh. Všichni povinně instalujeme Quake 3 a jedeme! Deathmatch, ty kundo! Je tady něco sas? Proč jsou zaplý ty počítače? No, protože se čeká na Quake Sesh. Kamo, tady seriózně někdo chodí. To nejsou moje zvuky. Tohle. Slyšel jsi to teď? Hey boys. Tohle. Však tady ta holčička, když jsi neviděl. Četrš ty poču. No. Kurva. O co jde, hro? Dobré, mi jenom jebnula kamera. Mám otázku, jsem retardovaný. I have a question. Našel jsi codex entry? Dneska nás probudili, to je třetí, to je předtím zapět. Dneska nás probudili super brzo. Alarmy řvaly, ale tentokrát to bylo jinačí. Nebyl tady klasický caretaker, který nás tahal z postele, byli tu vojáci se zbraněma, který stáli u dveří, bylo to děsivý. Celý den byl jako sen. Oblíknuli jsme si a šli jsme do tělocvičny, ale věděl jsem, že nás čeká něco špatného. No tohle je jinačí, jo, protože tady dnes byl zápisek. Hej kámo, ty kroky, jak tady jsou navíc, já to z toho ztratím. Dnes na celom Slovensku hraje to top. Já nebudu už klikat na další ficolinky. Kurva! Jak se vede, Bobane? Sleduju tě už 8 let a už si mohu dovolit tě nějak podpořit. Feels okay, man. Ha? Warning, due dates are closer than they appear. Slenderman! Equality! Zelení, černí a bílí budou stát vedle sebe bez rozdílů, diskriminace či rasismu. Já mám jeden sen. Reading takes you places. Aha. A chci na ty místa jít. Vojito, je to len sen. Debated. Exit normálně. Exit je zabrikovaný, jak v Matrixu. Agenti se blíží. Debated. Jebastit. Nic, jdeme znovu do venty. Jak se přebíjela ta baterka? Jo, na R-ku.
Tyjo, to je rychlý přebití, kámo. Ten frajer to normálně přebíjí rychlejš jak Glock. Týpek přebíjí baterku jak John Wick. Je tam sekera, vole. Vole! Pixladík za 69. Radečku, děkuju za 500 korun, děkuju moc. To přebíjí jak Tommy v Mafia remakeu. True. Jaká sekera. Je tam epic brokovnice, dobré čet, držte píču. Vyloženě, tam je hasák, ty, tam je hasičské, tam je hasák a ty mi na to napíšeš tohle. Dost už s těma glitchema, vole, je to snad funny, nebo ne to je... Tady jsem už byl? Že jo? To je ta úplně první místnost. Someone has been in my room, taking all the beers away from my room. I don't think so. Prdel pozná středově. Tak neprosím. Prosím. Dobře, Pixel Buster poslal si 3 separátní donaty. Tak já to teda musím přehrát. I get it now. Ha? Proč se jí rozsvítilo? A! Takže už mám jí kazetu. On si ji fakt nevšim, kdo tam teď stála. Glowstick, čemu je glowstick, tak bych si ji označil, kde už jsem byl. Tak to, abych dal jeden k vaší mámě. Nový kodex. Clearance, item number 216. Ark 216 je agresivní entita. Oh shit. Vypadá jako humanoidní figura, která je pod pláštěm. Pursuit. Brutal murder. Takže všechno světlo, když zhasneš, tak zmizí. Do píči. Takže musíme někde jít má a zároveň vypnout baterku. To znamená do venty asi. Čet, já nechci. Ok, a kde má být VHS? Protože tady větrá, kámo. To je protože tady jedna studentka založila OnlyFans. Kdo mi zavřel? Aha. Čus, ne? Kde je ta VHS, co můžu přehrát? Černý tady pak takový ten půl level, jak vás tam honí ten mrtkozní had. Tady jsem už byl. A tohle má být tutoriál. Tady tam byl napsaný tutoriál. Mně to ale nepřijde moc jako tutoriál, čili vám to přijde jako tutoriál. Nejsi tu sám, potřebuješ klíč. Kurva. Proč jsem použil ten glo... Do piče, já myslím, že to použiješ na ten zámek a on to prostě mrdne na zem. Ha? Codex entry. Další entita, to je ta holčička. 004. Keramická panenka. Aggressive pursuit. Vyřízne vám oči. Musíš se na ní stále dívat, ok, takže nesmíš přerušit oční kontakt. Staring emotikon, jakmile přijde holčička. Do píči. Proč kurva? Proč? Jsem tam šel a aktivoval jsem jí. To je ale hnusná svině. Fuj kurva. This should open the janitor's closet. No. Ty jsi ji pustil, ty jsi takový kokot, kurva, ale já jsem musel kvůli tomu klíči, OK? Já jsem neměl na výběr. Hovno, vstup do Narnie, proč jsou dveře za dveřma? Aha, oni jsou dvoukřídloví, moje chyba. Takže janitor closet, jdem tam. Tam bude určitě klíč. Če, pamatujete si ten layout té mapy? Kámo,
Majdenko, děkuji ti moc. Kokonát, díky za 33. Timothy, děkuji za 43. Kde byl ten janitor closet? To bylo někde vedle tý počítačový učebny, ne? Yellow. Random se generuje. No ale bude na tom stejném místě, vole. To nebylo tady, že? No, velký tvrdý no. Já nerozumím, to je z tomu donatu, sorry. Člověk říkal, že ve 12.15 ty vole, že začne honit janitor. Není to pravda, že ne? Tady. Tady se je. Můžeme jít dovnitř. Yes. Progres. This should open the elevator. Hail to the king, baby. Ok, mám klíč od výtahu a mám ještě i egg timer. Drž píču! Kamore, N. Kde byl ten výtah? Na konci, že? Čemu ona nemůže skrz dveře. Haha! Prohrála proti dveřím! Lost to fucking door! Proč sežím kloky? Já odjíždím. Později! Pa, pararara, pa, pararara, pa, pararara, generuji nový seed! Radečku, děkuju za 5 sekund, no, not November. Yeah, come on, dneska jsem měl tak dobrý steak, kurva. Vzal jsem metlu radovaná, orina na steak. A metla prostě přijde do steakárny, objedná si vepřový koleno, celý vepřový koleno prostě. Hail to the king, baby. Do prdele, knihovna, dokido... Russian dictionary! Pojď zase nesvít baterku, když se svítí v místnosti, zběžně si vejstnou dvě baterie. Bla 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 kurva, mě chřuplo v... do píči. Mě chřuplo v tom rameni. Jako se mi to jednou stalo na streamu, jak to bylo slyšet na majku, protože jsem nemluvil. Mě normálně plesklo v rameni, úplně tam prokřuplo. Ty pičo, jau. Tyhle ty tíky mě pěkně serou, vole. A lidi mi říkali, že to... Lidi na internetu, doktoři googlili, že to je prostě random. Ze stresu. Potůník za 17, děkuju. Luky, dík za 27. Čum je Russian Dictionary, to je jako item, to nejde před... Já to vyhodil, počkej. Tak, jdem. Co to je za zvuky? Chat. Tady nejde pauznout! Máme problém. Chat máme big problém. Chat máme mega problém. Jak se to... Jak to mám zrhnout, lidi rychlejší jak já? Prdící balónek, prdící vankuš! To je píči, já jsem mrtvý. Tady, kámo, já jsem actually oficiálně v půdě. Hej, není to ten, co registruje ten zvuk. Yellow?
Psát do chatu. To je docela fair hra, jsou proti sobě dva, co si jenom na jedno ucho a myslet si, že nám na to neodpovím, nedávám permu, je docela odvážný. Požádej ho o ruku, myslím si, že mu něco přebývá a tobě schází. Hail to the king, baby. On to slyšel! GG, knihovna ne. Kurva. Pardon, čas na nový rán. Ty balonky jsou solidní kokblok. Kolik potřebuji těch knížek? 5 jich bylo, že? Kde je ta píča? Byly tam 4 knížky a to už jsem tam první hodil tím otvorem. Já si myslím, že jich bude 5 a ten počítač to dává aktualizovaný. Kamo, kde je, vole? Jeho nevyláká tůl? Čer, jeho prostě nevyláká tůl? Hail to the king, baby. Ho. Hail to the king.
Možná se Ryan Gosling je špatný herec. Dobré, drž píču, tohle to actually není názor, vole, to akorát tady píšeš jako bait, aby si byl zajímavý. Já kašlu, ale ty vole, zapomněl jsem tu hru pauzu, aby to nestíhalo, Mike! Tak já otevru teda ještě jedno, když pobizí. Do píči. Na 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 na, další level dokončený. Ba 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 ba. Příliš jednoduché, klap! Jsem si našla známost v Liberci a jsem z Olomouce. Občas, když mám pochybnosti, zda to může vůbec někdy fungovat, vzpomenu si na spolupráci tebe a Metru, proč ne, díky za naději Feels Okay. Ano, my s Jakubem fungujeme zásadně na sexuálním levelu. Jakub Vendulí ze 60. Gratuluji. Lateralus Picture Disc je back in stock. To je ten je konstantně back in stock. Hlavně, že to vždycky píšou limitovaná edice. Je to limitovaný od roku 2011, nebo kdy to vydali. Mám ho tady, hraje strašně, mám ho jenom jako kolektivu. Ale děkuju, Chunkers. Já to ochladím. Ultra Pando, díky za Prime, míčko. Dave, díky za 3. Arceus, díky za 100. Defender, díky za 47. Shift, díky za 27. Čo je zatím Gucci hra? Čo je, bavíte se? Gucci, Tamaguchi, všechno v pořádku. Porču si jich za 69. Zdravím, zde ti dávám pár brošů, nech si je, jsou jenom tvoje. Správně, čo je dneska, máme v trčelé hře 10x award winning, ok, dobře, moc award jsem vyhrála, ale brutální hororovou, skoro 4A hru, Callisto Protocol, top dunu je jasný, to dostane absolutně sick 2024 balíček. No a příští týden dropujeme merchos. Ta stára se jmenuje Classrooms. Já se jmenuji Vojtas.
Oh, kamo, tady bude ten had, že jo? Tady bude ten had, 100%, tady bude ten mrtkozní had. Na tomto místě! Čili reálně tady z toho levelu se bojím, protože ten had vypadá absolutně strašně. Get out of my head, get out of my head! Kolik mám baterek? 7, voda. Nebo paják? Nebude tu paják. Bude tu ten had. Kterým jsem přišel? Tam, proč je tady taková tma? Já se bojím bez srandy. Já se neironicky bojím, já fakticky nedělá mi to dobře. Bojím se upřímně. Nebejtím, ani to nebejtím pro Dona nebo něco, já se fakticky, mi je nepříjemně. Co to kurva je za zvuk? Co tam je v té dálce, jak to publikává? Hej, nebude ve ventách, že ne? Kamu, nemůže ten had bejt ve ventě, že ne? Ale nemůže bejt ve ventě, že ne? Do píči jdi s tím goofy ass skriptovaným jebnutím kamery, na který už bych měl být dávno zvyknutý. Idiot, je skurvený. Já nemám info o tom hadovi, jak ho counterovat, jak na něj nemám, jakoby na něj nemám žurnál, nemám na něj kodex. Co to bylo? Slyšeli jste to? Takový to je. No. To bude vzít. Já si musím, že? Ježiš, to je on. 608. Ne, to je obličej. Lit areas, nenavazujte oční kontakt. A to je jinačí, to není ten had. Co to kurva je? Skvělý, jdeme úplně k hovnu, sorry. Staring. Žádný oční kontakt, chat. Had je v jiný hře. Dobré, chat, teď se vyloženě, teď se vůbec nebojím. Teď když jste mi řekli, že až ty vole, že až v jináčím levelu, tak se reálně vůbec nebojím, tak dík no. Jste mi doslova vzali, jste mi vyloženě, jste mi ukradli jakýkoliv ty vole, jakýkoliv napětí. Dík Backseat Gameri. Další hra, kde vyloženě mám nula strachu. Hat je teď v mojí ruce. To spíš taková žížalka, ale chápu no. Točit.
Co to je? Co to je? Čaha, na mě to nateklo. Já si namočil kameru. Hail to the king, baby. Já jsem si prostě smočil tu kameru. A to je game over. GG, no jo, 96. frajer nemá GoPro. Pod schodama je otazník. Lady Terry Nadík za 11. Čus, jak se dnes máme? Dobré, velice produktivní den. Velice produktivní, příjemný den. Bublino, dík za půl roku, Tomase, dík za 32, Adame, dík za 30, mačkáš mi hada, debile. No já už si myslel, že to nikdo nenapíše. Správně. Come time. Můžu mi říct, co to kurva je za zvuky. Hej, tohle ani není sranda, co to je za zvuky. Napsalo to 20 lidí za sebou, ale píšte ještě tak Pavel. Tak sorry, jestli soustředím na hru, která vyžaduje moji pozornost. To jsem já v noci po KFC 30% off. Chat, mám, ještě jsem to nedával na Instač, ale měl jsem teďko to Volt KFC hokejový menu. A za 300 korun je to actually cinkačka, pokud máte rádi KFC. Tak za 300 korun, teda za 300 korun je to cinkačka. Ještě s mým kódem. To samý je i to Pizza Hut menu. Já spadl do vody, do píči. Takhle mi hučí v kládě, když vidím Afroditu v Hades 2. Ha! Správně. Sorry, Vojta, ale za 300 korun mám 30 stripsů kyblík. Co? 30 stripsů není, ty vole, za 3 kila jebeti. Vyloženě MFR si vymyslel něco, anebo zná, anebo má ceny, ty vole, které byly 15 let zpátky. Ceny za Babiše, Beb čest, jo. Ok, chat, opatrně. Opatrně! Za polovinu ceny mám 10x lepší rejži a rolky v bistru. Dobré, já jsem říkal pro lidi, co mají rádi KFC, ty si to pravděpodobně nepochopil. Chat, musím dávat pozor, jo. Tam není moc vysoká voda. Matěj, děkuji ti za 5 měsíců. Ahoj. Ah, to je to, co hledám, to rudý. Dobře, čet, ale co tady teda je za monstrum? To není sranda. A co máš teďka jakoby dělat? Kamo, co to je? To píše! Pusne! Super, fakt super, vole, fakt. Za 5 let si a 300 korun dáš dětský menu, people set. To je v pohodě, chat. Hele, já vám dám life hack. Musíte letět do Ameriky, třeba do New Yorku, jo, na Manhattan. Tam si zvyknete na ty ceny, pak přijedete do Česka a automaticky vám budou připadat, že jsou v pohodě v porovnání, že jsou 10 let pozadu. Jednoduchý trik na mindset. JKB, děkuji za 5 darovaných, děkuji ti šéfe, děkuji za 5 gifted sabíčků. Skvělý, takže tady není žádná lítající hlava, ty vole, ve tně, tady je prostě svině, co chodí po 4. Nemám na to letět do Ameriky, GG. Jiný řešení. Jiný nemám, to jsou všechny moje triky vyčerpané.
tady nemůže být takhle brzo, ne? Ale v USA jsou taky 4K větší platy. Kamo, ten vyzlivé, normálně ten nejnudnější četer, on prostě vezme. On vezme každý vtip a pak ho vysvětlí. No má, já si představuji, jak se u toho nasazuje dramaticky ty brejle, než slahá na tu klávesnici. Actually, Vojtas! To, že ti to pak v Česku připadá levnější, je pouze... POUZE MRTKA! Tenhle snad level mi zatím dává největší problémy. Každý máme svoje problémy. Hej, neslyší mě taky reálně, ten mikrofon tu furt je? Tenhle taky slyší Mike. Tak kurva čet, vy říkáte, že to slyší jenom jeden a pak to ty vole úplně v prinulé přesunete na dva. Teď budu mít deprese, jestli mě vyhlásila, zabiju se. To nedělej. To by bylo cringe. Bo dneska je reakce nebo jenom gameplay? What? Chad, hajzl to offline effect oficiálně. Kamu jsem dostal reagoval 2 hodiny. Reálně, co mám dělat, když to tady takhle vytopím? Skvělý. Co mám dělat? Chat? Co mám jako ku... Chat? On tu je někde. Chat, Monak S. Hej, neví někdo, kudy vlastně jsem přišel. Oh. Aha, nebečkej. Bla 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 bla, je pink, je pučíno. Spáchni WC a ono to klesne. Kam mám jít, potom jsem to zatopil. Deadass. Prosím, pomocte mi, než přijde Lord Hoven. Dal tam venta. A já, když se skrčím, tak tebe chcípne kamera, ne? That's a big problem. Chad, that's a big problem. Crash. Jona, do piči. To je ještě horší. Já nevím, kde jsem, jak to furt glitchuje. Aha!
On je campy, on jenom má chce spawn killnout. Vyhul mi péro! Tyba, to ho nějak nasralo. Vyzrál jsem nad videohrou. Já nevidím vůbec nic. Kurva, tady jsem už dop... Ne, já nevím, co mám dělat potom, co jsem to vytopil. Vytaz musíš najít tu místnost, kde budou schody a prkno, a jak jsi to vytopil, tak to prkno zdvíhne a vystoupíš povrchně do dalším levelu, haha. Backseat gameři, čem můžu dostat haha pro tadyhle z toho advice kamaráda? Můžu dostat jedno haha do chatu pro tohle z toho týpečka za jeho radu. Actually, poradil jsem streamerovi. Vojtas, a teď odehraj tu hru přesně takhle. Backseatující Bohumil znovu zasahuje. No dobré, a kde je taková místnost upřímně? Jsem žádnou takovou místnost neviděl. Haha! Chat napsal tam, no tak to ne. Streamer, když se ptá kde, tak napíše chat tam, lol. Chat, a ještě když napíšu a v kolik, tak normálně řeknete 69, ne? Vy blázni. A je to jako celá místnost, nebo to je v budce? Já už nevím, kde to je, vole, je to v píči. Čas odsud nikdy nedostanu oficiálně, prostě tady umřu. To snad není pravda! Tam za tím červeným exitem, jak byly ty červené dveře. Haha! Opět jsem poradil. Počkej, ale kurva, jak za červeným exitem, tam jsem to prošel? To nemůže být. Jaký červený dveře? Jaký červený dveře? Můžeš mi říct, jaký červený dveře? Reálně. Chat, vy podle mě jste normálně jste přebrali. Oficiálně jste přebrali prostě Japučíno. Jste normálně ztratili. Co tam za rohem? Za jakým rohem?
to kempí, ne? Podle mě to je tady, ale on to prostě kempí. Skibidi, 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 toilet. Musíš se dostat za něj, Smiley Face. Chat, vy byste mohli vylízt z mojí prdele, Smiley Face. Smiley Face! Bylo to tady? Kamo, bylo to tady, že? Bylo to tady, prosím, že to bylo tady, plus, že to bylo tady, plus, plus, plus! Kurva, jsem zas tu. Hej, kamo, kde to bylo? No caps. No cappuccino, no cappuccino. Yes! Ha! Ha! Jsem nejlepší. Nekvič, prase! Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Chat, kdo je? Chat, kdo? Je nejlepší hororový streamer na CZ scéně. Chci to slyšet. Chci to slyšet, kdo je přeborník v hororových videohrách? CZSK. Fuck yeah. Nic, chat. Já nevím, jako mám dodělávat to pivo, mě se nechce upřímně. Myslím si, že pití je cringe a overrated. Dobře, ještě nemám vlastní značku piváska. Tyhle sračky stejně hraješ jenom ty, takže logicky v tom seš nejlepší. Wow, chat, wow, wow, vlastně se normálně pořezalo ten váš edge. Příjemné, no, jako chat, chlapci, super, no, tak jako, dobré, ale už jste si vybrali ty edgelordský zprávy u toho Fica. Dobré, Jemeliková, ty vůbec nepiš true, nic nepiš, OK? Sorry, Jemeliková, promiň, pokud to není, aspoň v 500 donatů, tak tě ignoruju. Nebavím se s ženskýma. Dárku, ty dole. Tady bude, ty vole, ten temnej smiley face někde v rohu místnosti, který mi pak vysaje péro. Do poslední kapičky. Kde nechceš nebo už nemůžeš? Kamo, bro, nemá, já se mě fakt snaží. Bro se mě fakt snaží vybejtit, že nezvládnu jedno jediný pivo. Dobrá taktika, chat, originální. Tady budou potřeba baterky, ale. Tady budou holčičky, nebudou tu, ale nebude tady ta holka. Proč by tady byla ta holka? Captain Ace, děkuji ti moc za 101 korunu. Já myslím mluvit s ženami. Ha! Ha? Věděl jsem, že tady to nebude bezpečné. Dokumenty, které nám dali do Mysterious Bee Papi, Popi, Pop. Takže co tady je? Telling stuff. Držte, běžte pryč od temných místností s ventama a schovejte se ve skřínkách, pokud slyšíme divný zvuky. Kamu, schovat se ve ventách je tak outlasovské. Už vím, proč mi dali kompas. Není to regulární kompas, co hledá sever. Musí jí pomoct dostat se zpátky do školy. Několik checkpointů, aha. Takže potřebujeme najít kompas, před divnýma zvukama se schovat, do skřínky, do které nejde vlíst. Co to bylo za mega rockam? .mp3. Tak jsme v píči. Co to je? Co to je? Co to je? No, to je ten smiley face! Já se na něj nedívám, Haha, žádný bait na mě, dneska žádný dona. Dobře, Meliko, jak myslíš, jakoby já si myslím, že já to vydržím díl, jak ty. Smiley face. Aaaa, sezení anonymních alkoholiků. Jdi do píči. Smiley face, jdi do piči! Nechoď za mnou.
tady seděl kapitán Amerika, když dělal sezení pro lidi, co měli trauma z Thanosového lusknutí. Toto je Avengers reference. Eight ball, magic eight ball. Já mám normálně kulečníkovou kouli. K čemu? Tear it out, je to pod tvojí kůži, vyrvi to, je to pod tvojí kůži, vyrvi to, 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 vyrvi to. Je to ve vaší kapse, je to ve vaší kapse, donejtěte to, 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 je to pod vaší kůží. Já to vůbec nechápu, kurva, ten smiley face. Počkej, já mu jdu rozsvítit, toho epicky vytrolí. Uděláme takzvaný pojistky up prank. This will cut the power. And that means all the lights are gonna be off. Kamo, když už teď je to světlo v píči, o čem to mluví? Než aby to tišej, snažím se usnout. Čet, žádný spaní na mém streamu, okej? Okay? Reálně. Ty vypadáš jak ty holky z TikToku, co děkuju za všechno, co jim kdo pošle a pak tam jenom opakujou hovna. Jakože vydělám 20 tisíc dolarů měsíčně, let's go. Grizzly díky za 43, Ondrex díky za 33, děkuju. Spánek je pro geje. Vekrame, myslím si, jestli jediný, kdo spí, jako v tom chatu. Fuck off, jdi do píči, smiley face, jak mám obejít ten smiley face. Já se na tebe nedívám. Nedívám se na tebe, nezajímáš mě, jsi sračka, jsi nula, jsi nikdo pro mě, chápeš mě? Přestal jsi existovat, jsi transparentní. Nejseš ty vole, na periodický tabulce prvků. Vyhul mi. Co mu jde? Já nevím, co mám dělat. To bylo. Můžeš jít do piče, hoňbo! Nevidím, kde je ten horor. Toto je klasický den na naší škole. K-E-K-E. Kalkulačka, tady si spočteme, kolik je minimální dýško. Podle toho, kolik máte odstreamováno a odsledováno. Přijde, kdyby byl bugnutej tenhle týpeček. 7 baterek, jejda, tady si někdo dělá kolekci. Za 30 minut bude overworking, dneska je overworking automaticky. Skoro až řekl defaultně. Entities, superstruktura. Následky. Ne. Já se bojím toho hada upřímně. Čet, já se bez srandy, já se bojím toho hada. Já si nedělám srandu, já se reálně bojím toho hada, já to nechci hrát. Já to vypínám tady. Já to vypínám tu hru, actually. Já se bojím toho hada, sorry. Já se fakt bojím toho hada, já jdu radši hrát ten čínský dating, já se reálně, já se bojím toho mrtkozního hada, upřímně.